U mikrofonu vítám Michálu Klesnarovou ze společnosti Atalian, která je letošním partnerem. Proč si Atalian vybrali RetailCon? No, velkou zásluhu na to máte vy. Musím říct, že a ten spouštěč byla naše první schůzka, ale jinak ta konference jako taková má velké renomé a mezi našimi klienty je dobře zapsaná. A Atalian prochází velkou změnou. Měníme se lidsky, měníme se strukturou, měníme se procesy a tohle byla pro nás velká příležitost, kde té špičce na trhu ukázat, kam se chceme posunout nebo kde jsme. Takže my vlastně spíš děkujeme za příležitost být tady. My děkujeme mnohokrát a v těch změnách klidskosti držíme palce vám i všem ostatním. A těšíme se na vás na 17. ročníku.